Dobrý večer. Vám děkuju, že jste mě tleskali dvakrát, ještě než jsem přišel. Já mám taky svoje kritiky, které občas výjimečně, ale přeci jenom za tu dobu někdo se najde, řekne mi to, nebo dneska jsou ty hejtři, tak mě to napíšou na sociální sítě, tak mě kritizují, říkají mi, ať si nedělám legraci z Miloše Zemana. Já bych tyhle ty kritiky chtěl uklidnit. Už moc dlouho si ji z něj dělat nebudu. Jako já myslím, že takhle žertovat můžu o něm, protože on zase říká, že se mají novináři likvidovat někomu, kdo to věděl dávno předtím. Jo. A nebo že si můžeme v době, kdy byl Sobotka, tak říkal, že si můžeme premiéra odstranit buď demokraticky ve volbách, a nebo Kalašníkovem. Což byl vtip, to já vím. Vážně na to míněný byla ta reklama na ruský výrobek. Jinak to byl vtip, to chápu, takže myslím, že o něm takhle, že si z něj vlastně nedělám legraci, teda dělám, ale zároveň na něj navazuju. Ale jsem někota proti němu, tak myslím, že můžu. To jsem promluvil státnicky úplně, komik mluví státnicky v době, kdy státník mluví komicky. Cítím tam nějakou symetrii. Vlastně ten svět je, takže vyvažujem nakonec, i když jsme nekorektní, taky vyvažujem. A vzděláváme. K tomu se dostávám teda, že za vámi přicházím vlastně s takovým projektem, jmenuje se to Test inteligence národa. Tento projekt vychází z výsledků voleb. Já třeba osobně neznám, nechci říct vůbec nikoho, ale téměř nikoho, kdo by volil Andreje Babiše. Osobně neznám, skoro nikoho. Kde jsou všichni ty lidi, kteří? Tak mám pocit, že tady ne třeba, jo, ale kde jsou lidi, kteří ho nevolej aspoň občas někdy výjdou někam na náměstí, nebo když se nevejdou, tak na pláň, jo? Ale lidi, kteří ho volej, nevýjdou nikdy nikam. A já je chápu. Styděj se. Ono je z nějakého demokratického principu asi správný, že jsou volby tajný, ale myslím si, že kdyby tajný nebyly, tak by nám všem tady v republice bylo trošku líp. Protože lidi by se jaksi veřejně, přiznaně, některý zjevy volit styděli. Protože by pak nechtěli čelit těm otázkám. Třeba, ty jsi volil Tomia Okamuru? Víš to, že si Okamura vymyslel opičí mor? Ne, doktoři neznají nic takového, jako je opičí mor. A pokud Okamura tvrdí, že opičí mor existuje, tak pro tohle jeho tvrzení jsou pouze dvě možné vysvětlení. Tak buď to je Okamura jediný člověk na světě, který má opičí mor. Druhý možný vysvětlení je, že Okamura prostě kecá. Podívej se Okamurovi pozorně do tváře. Který z těch dvou tvrzení ti přijde pravděpodobnější? Správně, to první. Okamura má opičí mor. Nebo jak Okamura napsal na sociální sítě, že je proti tomu, aby se mísily lidský rasy. Ty vole, já bych nechtěl být první člověk na světě, který mu prozradí, že je napůl Japonec. Já jsem empatický, takže si to umím, což spočívá v tom, umím si to představit, jaký by to bylo, kdyby za mnou moje máma přišla a řekla, Petře, celý život jsem o tom nemohla mluvit, teď už o tom mluvit můžu, takže ti to řeknu, jsi napůl Japonec. Co bych si řekl, ty gejšo. No, ale v duchu, že jo, je to máma. Která by pak ale asi dodala, a je to ta půlka, kterou máš po mně. To bych se jí podíval hodně zpytavě do jejich šikmých očí, jestli nekecám. Jo. Takže, protože volby jsou a i nadále u nás budou tajný, teda takhle, v Rusku jsou volby taky tajný.
jedinej Putin ví, kolik mých získá procent. Někdy se těmhletěm, jaksi vůdcům těch jejich národů nasazuje, který vládnou těm národům takovou jaksi silnější rukou, pevnější, tak se jim nasazuje taková až příhlava, že jsou to autoritáři nebo dokonce, nevím, diktátoři, tak samozřejmě to zbytečný, stačí o nich něco vědět, jak si, jací jsou třeba v soukromí, jo, jsou to lidi jako my, mají taky svoje záliby, koníčky, jo, třeba zrovna Putin má sběratelskou vášeň, sbírá Ukrajince. Lidi jako my, je to v pohodě, jo. Takže to byla jen odbočka malá, protože volby jsou a i nadále budou u nás tajný, tak vlastně si teď uděláme ten test inteligence národa. Jo? Kdo v tomto testu nezíská ani polovinu bodů, nesmí k volbám. Je to kvíz, takže vždycky několik otázek a ke každý čtyři možnosti, jak odpovědět, pouze jedna je správná. A jo, a teda kdo neví, co je kvíz, nesmí ani ke kvízu. Tím teď spadly preference SPD na polovinu. Dobrý, už se nám to začalo propucovávat trošku. Tak jdeme na to. První otázka. Nelson Mandela je za A. vynálezce mandlu. Za B. buddhistický propagátor pískem sypaných ornamentů kruhového tvaru, takzvaných mandel. Za C. jeho africký bojovník za lidská práva, který si svůj trest odnětí svobody 20 let odseděl celý doma v přítomnosti manželky. Což je nejkrutější trest v dějinách vězeňství. Za D. zvlášť silná čeleť mandelinky bramborové. Další otázka. Orgasmus je za A. název studijního programu pro studenty. Je pojmenován po holandském učenci, který se celým jménem jmenoval Orgasmus Rotterdamský. Za B. vyvrcholení při souloži. Někdy k němu mezi manželi dochází i synchronně. Hodně jsem o tom četl. Za C. vyhnání židů ze starého Egypta. A za D. v biologii živá bytost. Třetí otázka. Majsterštyk je za A. slovensky povedená soulož. Buď ty první řady nejrychlejc chápou, nebo se nám sem nasrali Slováci dopředu, já nevím. Ale ono to někdy vepředu začíná a pak se to valí dozadu. Tady díky ty ulice máme ještě šanci na takové jaksi slalom, že se to bude přelývat. Uvidíme. Za B. zvlášť povedené dílo. Za C. povedený stek přišití. A za D. umělecké jméno slovenského pornoherce. Dobrý co? Dobré to. Další otázka. Šrámek je za A. odborný výraz pro malou jizvu. Za B. hudební soubor s menším obsazením, mladší a menší bratr takzvaného šramlu. Za C. malý rám začínající na eš. Ono to není vždycky lehký vymyslet ty možnosti, jo? Za D. básník Fráňa Šrámek. Pátá otázka. Katastrát je za A. japonské bojové umění. Za B. muž je muž u fikly koule. Zpívá vysokým hlasem. I při samotném zákroku. Za C. středověký výraz pro profesi kata. A za D. katastr nemovitostí, kde se můžete dozvědět, kolik bytů patří bankám. Šestá otázka. Kolumbiec je za A. ten, kdo mlátil Krištofa Kolumba. Za B. obyvatel státu Jižní Ameriky. Za C. univerzální nástroj pro opravu rámů kol. A za D. míchaný nápoj s vysokým obsahem alkoholu. A sedmá předposlední otázka. Istanbul je za A. místo, kde byla vydána zlatá Istanbula sicilská. Za B. hlavní město Turecka v hlavách všech blbců. Za C. příkaz daný Istanovi, aby brečel. Istanbul!
součást babylonských legend. Děkuju intelektuálům chudým z balkonu. Zade největší turecké město a brána Orientu. A poslední otázka, osmá, klimatolog je za A odborník na klimakterium, za B odborník na pospávání po obědě, neboli klímání, za C odborník na mamutí a sluní kly, a za D odborník na to, jestli se usmažíme, umrzneme, nebo utopíme a za jak dlouho. Tak já vám teď ale opravdu jen to prolítnem hopem, řeknu ty správné odpovědi, abyste si případně mohli porovnat s tím, jak jste vy typovali, ale opravdu to jen prolítnem, jak říkal Lukáš, je tady hodně účinkujících, tak ať to nezdržujem. Tak jsou to 1C, 2B, 3B, 4B, 5D, 6B, 7D a 8D. Tak... Si nevím, teď jste dali najevo, zatleskali jste sami sobě, vy, co jste prošli, vás hodně dobrý, jsem se o vás nebál. Pokud si tedy, jak si nejen, že jste správně odpověděli ve většině případů, ale pokud si ty svoje správné nebo odpovědi, které jste měli, dokážete přiřadit, jak si k tomu mustru, tak myslím, že máte vynikající paměť, takže můžete nejen k volbám jako voliči, ale můžete v nich i kandidovat na prezidenta. Což má tu výhodu, že když se jim stanete, tak už si pak můžete pamatovat jenom to, co se vám hodí. A to se vyplatí. Děkuju, hezký večer.